Jdeme, jdeme, pojď. 2 metry. A teď máme na trati Tomáše Mácu z SDH Brno Slatina povoláním instalatér. Jdeme, pojď. Kolem kuželu, jo, kolem kuželu. Na čáry, na čáru kanistry. To je ono, jdeme, pojď! To je ono, jdeme, pojď! Na první fíčli, jo, na první, tak, to je ono, jdeme! To je ono, pojď! Jdeme, pojď! To je ono, tahej, pojď, jdeme! Paráda, jdeme, pojď! Ale tahej! To je ono, jdeme, pojď! Drž to! A dobrý, pojď! Zaber! Jdeme! Pojď!